Super, takže už to běží, jo? No, už to jede. Asi paráda, to je ideální. Jo, už to jede, vynikající. Super, to je že... Černobyl záběr jak víno. Jo, ale jak se rovnáme, přehazujeme, čiči. No, jasný, jo. Jo, jo, přesně, jak to je trošku vyvestný, zajímavý. Jezdy snad jednal. Přesně tak. Tak, bezhodný, zase to máš fandy, určitě superkáře nebo nesuperkáře, taky otázka. Takže to uvedu jako neutrálně. Já tam ještě jenom dodám, že pokud se budete divit, že se všichni tři klepeme jako ratlíci, tak je zima jako debil, takže jo, prostě... Sám nebude. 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 Přesně. Takže já to jako rozjedu a pak se chytneme toho komentáře, já vždycky to nevím, takový neplánovaný. To je zima jako debil, asi rozepnu, ty vás jsem přesně. Já jsi pís dvestu. A se možná platný, ne? Přesně, jak když mu neku přes záda tady tu z toho. Můžu pan, ne? Prostřihl díry pro ruce. Vezmej. Či já přemýšlím, jak ty říkáš, že jsi lidičky, nebo tohle, jak já říkám, jenom superkáři. Superkáři, veteranisti, ne? Tak jo, zkusím takhle. Nazdar veteránisti, chtěli bychom vás přivítat u prvního vánočního speciálu, který tenhle rok Pavlík zkušebně staví a jsme zvědaví, jak příští rok se mu povede postavit tenhle vánoční speciál, kdy se třeba tímhle inspirujete a nahlásí se k nám víc lidí do vánočního speciálu se svým strojem, protože téma je otevřený. Nicméně, vítáme vás já, Pavel a Ben u letošního vánočního speciálu 2021 a chtěli bychom vám popřát krásný pokoukání do toho, co se natočilo. Jenom úspěchy, které budou i který byl letošní rok, že letošní rok se nám vydařil, byl pěkný, když budete chtět, Pavlík tam může hodit pár fotek, něco, jak jsme byli na žních. Jo, anebo teď tam může hodit třeba tady do rohu fotku, kdy jsme fotili v mužským jezede s jednou pěknou modelkou, anebo zase na druhou stranu může hodit tady další fotku, kdy jsme byli na srazu veteránů v Račicích v Doupnici. Takže to téma letošního roku bylo skutečně krásný, kdy se něco dělo. My jsme se pobavili a zase máme takovou inspiraci pro příští rok. Pavlík chystá nějaké překvapení do příštího roku ohledně natáčecí techniky, postupů. Já nevím, jestli to můžu prozradit, ale asi jo, ať nějaká motivace, kdy vlastně bych chtěl investovat do zakoupení drona, aby jsme záběry mohli posunout zase o vyšší level dál, kdy vlastně budou videa atraktivní, lákavý a zajímavý. Protože teď jsme v takové fázi, kdy jsme na stupnici, kdy dokáže tady to natáčet kde kdo, nebo jak bys to nazval? No, to si tak nějak, no, jaký amatér na to šáhne. No, prostě zdravím amatéry. Za všechny amatéry já zdravím. Přesně. Já vás kluci nechám, jestli chcete taky nějaký pozdrav říct s fandům, kdy vlastně tadyhle vítáme a nejen pěkný nový rok popřát, ale prostě úplně všechno, co nás napadne. Hlavně tak... nejvíce úspěchů v novém roce, mnoho šťastných kilometrů bez nehod. A... To jsi podíval na mě, vole. On čeká, že tam hodíš ten vsuvku s tou srnkou. Ale za to vlastně ve finále nemůžeš. Tady, něco jsem zaslech o nějakým novým Instagramu, nebo jak tomu říkáš. No, a ty mě zajímalo, jakoby, co tam bude a kdo to je. No, možná si někteří pamatujete toto video, které vám tady někde vyběhne teďka. A byl jsem požádán, abych to sem dal, jelikož někteří z vás znáte Danču, což právě byla modelka, kterou jsme fotili do časopisu ACI, ale to je zase do jiného videa, až to bude to. Až to bude prostě. To ono, až to bude, zabude. Až to bude, tak to bude. Právě. Tak jsem byl požádán, abych to sem dal, takže bych byl strašně rád, kdybyste jí tam dali follow na tom Instagramu, protože se snaží vrátit zpátky mezi účty, které mají více jak 4000 sledujících.
Takže to bych si přál upřímně na Vánoce, aby se jí to splnilo. Dát takový dárek, takový, který vás nebude stát žádný peníze, ano. Což je pěkný. Ano. Takhle podpořit. Ano, a schválně jsem si vzal Vášou, protože díky němu budu mít sdílení a bude to mít víc zhlednutí a dostane se to mezi více lidí. To každopádně. Podpořit dobrou věc, tak se necháme překvapit. A jinak bych chtěl zhodnotit tenhle ten rok jako celkem kladně, protože se dařilo. Já jsem 1. února jsem nastoupil do nové práce. Já jsem teda dostal tuhle tu 52. Bezva, bezva. To se tady v rohu vám věhne, která teďka prodělala operaci srdce. Dělá si jaký video? Po případě zvuk motoru určitě neurazí. Jo, to zabráme, to něco najdu. A ještě bych teda... Vlastně jsme letošní rok teda pro mě zahájili teda srazama, protože já jsem na srazy nikdy moc jako nejezdil, protože jsem neměl s kým a samotným se mi tam nechce. Ani stroj právě. A ani stroj právě nemám. Takže jsem akorát nakoupil techniku, do které jsem navrážel pár tisíc, takže se mi to taky trošku, musím to užít taky trochu. A byly to jak žně, tak další žně, pak focení, pak co tam bylo ještě? To bylo toho takový dost poměrně. Pak byly tady videa z díly. No. Takže ukázky nějaký byly s tím, že ještě nějaký plány samozřejmě jsou. Co se nám hodně líbilo, tak jak říkám, focení vězenéčku a všecko, co patří k agrotechnice. Přesně tak, protože právě i zpětka tak patří mezi agrostroje, že jo? Protože přece jenom to jezdilo pod kombajny, pod foršty, pod nivy a podobně, že jo? Právě. Historie je tam pěkná. To, když se objeví nějaká pěkná fotka stará, tak vždycky taky rád kouknu, sdílím nebo uložím. To je jasná věc. Jako, já si myslím, že tenhle ten rok byl jak na srazy, tak na focení, tak na nějaký... Jo, jakoby z hlediska, že my dva jsme se potkali až na žních, ano. Takže to mohl být třeba začátek srpna, letos byli žně o něco později, takže jakoby dá se říct, že ten srpen září ano. Se událo skutku dost, kdy vlastně Pavlík přijel i za mnou na Fryšavu, kdy vlastně on tam taky může dát nějakou fotečku z té Fryšavy, kdy jsem byl rád, takže to bylo taky parádní. No, takový to šroubovací, pod izolačkou jsou šrouby. Takže jsem takový malý ohlasím ode mě, ale to už máme kladní techniku, díky Zoomu to dokážu pěkně prohlídnout. Teď máš smůlu s touhle technikou, s tou tě trompuju. No to určitě. Šmoulo jeden, hoje. Přesně, takže je tady občas i docela veselo. Ještě vám ukážu jednu věc, kterou koupili. Veselat, jo. Třeba můžeme jenom kecat tomu, že tady natáče, třeba už to natáčí, co já vím, jo. Ano. Takže jakoby chytnout se nějakého kontextu, no, kdy vlastně to projdeme, takže já třeba teďka tak s tebou vejdu auto, něco probereme, můžeš udělat záběr, že tady máme vlastně malý Vánoce dneska, jo, takže na stůl ukázat, že tady máme nějaký pochutiny, že tady jsou i nějaký takový ty dárky, asi dám ještě i fotečku na památku, jo, že tady už to zažije těma Vánocema, když točíme vánoční speciál a ukázat fandu, co se tady vlastně takhle jakoby děje. Takže bezvadný, jsem rád, že dorazil takhle ven. Zdravím. No, že nás tady banda, že jsme pokecali v našich strojích a o situaci, která je zima, nezima samozřejmě. No, takže zase rozdáváme rozumy, což je v pořádku a různě se přiučujeme, co jak tady teďka vlastně dělá. Takže to je taky bezva. A klidně s fandama asi obejdeme auto. Jdem se do toho vrhnout, tak nechám takhle stroj držet a kraviny. Ale u tebe to je výhoda, že třeba pak si dáš pár nějakých vstupů nebo tohle toho gáš to super video. No nic, pustíme se do toho. Fandové S5káři a všichni, rád bych vám představil, co se vlastně na autě děje a jaká je atmosféra teďka během Vánoc, kdy teda to vypadá, že asi sníh nebude, ale vlastně zima je aspoň poctivá, aspoň něco, tak vám ukážu, co se děje tady v hale, co jsme se neviděli. Takže začal jsem tím, že jsem mi dal přoudovku z auta, takže to tady vlastně není. Teď na nás kouká prostě zadek motoru a motor je podepřený. Takže takhle, s tím, že
postupuju pomalinku dál. Ono to je složitý, já jsem řekl, měním převodovku, jenže to navazuje tolik věcí, že vlastně se to týká pak ještě hydrauliky, vzduchu, a když už jsem v tom všem byl a chci si dát dokupy ještě ruční brzdu, originál jak byla, s posilovačem ruční brzdy, kdy vlastně by to tam taky nemělo scházet, tak vlastně jsem zjistil, že to tam nenacpu, protože tady byly 3 elektroinstalace. Každý elektroinstalace šly asi 3 dráty plus bludný dráty, co tam byly dotahaný. No prostě jsem to nejdřív vypáskoval, srovnal. A fakt jsem z toho byl pak takhle tak vytočený, že jsem vzal štípačky a celou elektroinstalaci jsem vytrhal. Tohle je původní elektroinstalace, která prostě takhle skončila. Neměl jsem na to nervy, prostě dráty náhodných barev a tak. Tudíž elektroinstalace musela ven a bude nová. Takže tohle všechno tady čeká. S tím, že budu dávat novou ruční brzdu s novým posilovačem ruční brzdy a ještě tahat trubičky, takže vlastně si vyrábím trubičky, pak vám ukážu, co je potřeba k tomu, aby se udělali ty trubičky. A zároveň tady je ještě brzdič přívěsu, který mě slouží k tomu, aby šla dát na přívěsu ruční brzda a přívěs komunikoval s vozem, jak brzdím, on funguje v obráceně, on vlastně vzduch vypouští. No a tak vlastně tenhle bude taky novej, je vlastně tady ten vohnutý vočku má být ještě táhlo z ruční brzdy, kdy já si tady přepínám vypuštění a napuštění vzduchu toho vleku. Takže vlastně dostal jsem se až do takovéhle věcí, ať jsem chtěl dělat jednu věc, tak to je to samé, jako když jsem dělal motor, dělám dalších 10, který na to navazují. Koukneme, co si děje dál. Mám tady vlastně odstavenou korbu, která čeká na dodělání a ta zatím čeká. Dál s korbou tady čeká i převodovka, která vlastně tady nachystaná a půjde do vozu. Tu jsem generálkoval a ta už je připravená, takže to je bezvadná. Tady mám vozejček, který vlastně je mnou přezdívaný krab, kdy vlastně si dám převodovku na ten vozejček a snadno ji pak nasadím do auta, protože pod auto ji vlastní silou nedokážu dát. To máme tady. A koukneme se zase na tady té straně. Na tady té straně. Pustil jsem se do toho, že jsem vyndal baterky, potřebuji si tam dodělat nějaký vočka na silový kabely, který tam jen tak volně vlály. Tohle potřebuji dodělat a když už jsem se do toho pustil, tak jsem vlastně začal i měnit kabely, které vlastně byly špatný. Když se podíváme, tak tady vlastně byl třeba kabel, který jsem si tehda opravil spojkou z hromosvodu, která je montovaná, vypadá to hrozně a jedno očko je skoro upálený, skoro uhořelý, takže pak i si vyrábím nový kabely, dávám je do hadic, aby to bylo trošku dobový. A takže z toho důvodu mám to rozdělenou i tuhle část vozu, kdy vlastně to navazuje i na bateriový odpojovač, který vlastně bude později už teďka taky nový tady. Takže to si dělám tady takhle dneska. Tohle dodělávám s tím, že tady si můžeme dát náhled, kde mám nakoupený věci a daný dohromady opravený na převodovku a věci s tím související, ať to je nová lamela, opravený přítlačák a všechny věci, jako třeba nový hadice k hydraulice, který byl špatný, nový vzduchový ventil, který bude sloužit pro posilovač ruční brzdy, zakoupený nový víčko na nádrž olejovou a různé věci. Pak jak jsme se bavili o tom vzduchu, takže něco mám, něco nemám, takže třeba abych dal dokupy nový vzduch, tak jsem nakoupil takový lekolínka, redukce a holendry, který pak dám na trubičky, který si jen navohejbám. Takže to mám nachystaný taky těsnění, které jsou zapotřebí a šrouby, vždycky něco takhle nakoupím, seženu. Po částech jdu, takže jako by se v tom člověk plácá, ale pomalu to přibývá a materiálně už je to nachystaný, což je důležitý. Tady když koukneme na divokou elektroinstalaci, která se tady ještě z části takhle objevuje, tak vlastně jsou tady dvě pojistkové skřínky, které si chci dát nový. Ještě kus starý elektroinstalace v mužírce, ta přijde taky vyměnit a tady to dá dohromady. Protože jakoby tohle je taková za mě divočina. Ale je, dotýka sloužila. Takže pomalinku se postupuje a dostáváme se k poslední věci, kdy je tady setrvačník, čeká pod stolem. Setrvačník mám teda koupený novej, tedy je zatím
Tyjo, teď to zbuchl kusím dále. Ten je zatím odstavený. Na setrvačníku se bude dělat úprava, když se na to podíváme, tak původně tady byl odstřikující kroužek navazující do okápku, když z okápku mě vede odvod oleje. Utěsnění, když to ukážu dobře, utěsnění, kde vlastně ještě není simmering, a je tady labirint. Labirint, když si o tom něco povíme, tak se skládá z přesně opracovaného těla, kde vlastně je vůle, dám příklad třeba 0,3 mm. A na druhé straně setrvačníku je udělaná taková šnekovice, která mě tahá olej proti otáčkám motoru zpátky do bloku. Takže takhle to je řešený a tady to je šnekovici, který se říká ten labirint. A je to předchůdce simmeringu. A takže vlastně jsem spojený s kamarádem, který mě vytočí tady tu likinovou část, kde bude pouzdro, pak se vloží simmering a sjede se šnekovice. Víčka, pouště ti ruce. Sjede se šnekovice. Dá se tady sběrný kroužek kalenej, protože tady to je likina a ten břit simmeringový na likině trpěl. Tady vidět, jak ta likina je taková porovitá. Tak se dá sběrný kroužek kalenej. To se bude všechno dělat s tím, že pak až to bude, zase na to podíváme, jak to probíhá dál. Simmering. Simmering byly nějaký možnosti, jak jej volit. Nám se jednalo o to, aby vydržel velkou obvodovou rychlost, která tady vlastně bude, kdy vlastně ten obvod je velký, tak nám z toho vyšel, že jsou tři typy simmeringu, tak nám z toho vyšel simmering z Vitonu. Viton to je vlastně směs, která se dostává na lepší parametry, než je černý klasický gufero, anebo simmering ze silikonu, to jsou ty červený. A ten vitoňácký, Benně už tady ho nese, super, děkuju za pomoc. Asistentku. Ano, ano, asistent, správně. Tak vlastně tady můžu ukázat ten viton, on je takový hnědej. Z toho vitonu jednobřitej, klasický, ale moje výborný. Takže ten tam přijde a vyřeší tenhle problém s tím, že teda ten Vuitton se pohybuje v takových cenách, že kdybych vzal černý gufer, který teda není stavěný na takový teploty a otáčky, tak to víte cca okolo 300 korun, 350 korun v téhle velikosti, 220 na 190 a tady ten Vuitton mě vyšel na 1250 korun, takže o 1000 víc oproti černému, ale určitě se nám to vyplatí a vrátí po téhle té stránce. Takže to je takový strašně rychlej ohlas, proč teď auto nejezdí a co se u mě děje a ještě budeme odehrávat a ještě určitě koukneme dál, co se u mě děje, co vlastně probíhá. Tady mám vlastně odstavený vzduchojem a tady si dělám provizorní trubičku, která je náhodně navohejbaná, nebo teda přesně navohejbaná, tady tu část ještě nemám a podle tady ty staré trubičky si pak novou už udělám na čisto. Jo, tady třeba v chodském laboru dvakrát ohejbám, natáčím a tam už to pak vezmu z jedné vody na čisto. Takže to jsou takový ty pokroky tady u mě. Dorazový silemloky jsem měnil na zadní nápravě a spousta jiných takových věcí, která není skoro vidět, ale postupy na autě jsou a doufám, že zase se nám to obrátí v dobré, kdy vlastně bude ukázka toho, jak auto funguje. Takže to je asi tak z mýho pohledu všecko. Takže zdarec, já tě vítám u tohohle videa. Je to vánoční speciál za rok 2021. A tohle je přidělený Zetor 5211. Jinak jsem zaměstnaný na šlechtitelské stanici, kde se vlastně šlechtí odrůdy jetele. A to je asi tak všechno, co bych ti mohl přiblížit, abych tady nemusel mluvit sáhodlouze o těchto věcech. Takže je to atmosférický, tříválcový, dieselový agregát s objemem 2,7 litru, s přímým stříkem paliva a s nuceným vodním oběhem. Ahoj přátelé, kamarádi, zdravím vás u vlogu vánočního, předvánočního. Chtěl bych vám všem hrozně moc poděkovat za uplynulou sezonu. Určitě jste mě na pár srazech viděli. Viděli jste mě to s těmským traktorem, s traktorem, ve kterém byl motor ze Škody Spartak. Ten bohužel už nemám,
Byl jsem donucen k přestavbě, protože motor byl špatný a já jsem se rozhodl ho přestavit. Probíhá přestavba na motor Sovereignta, slyšíte čestky. Tady můžete vidět motor, ten je ten zatím v přípravě. A dostane vlastně novou spojku, nový těsní a připojí na něj převodovku ze Žigulíka. Jo, momentálně ho mám tady jen zakrytovaný, jenom prostě, aby vypadal jako celý. Jo, budu na něm i jiné úpravy, než pouze motorické i vzhledové samozřejmě. Chtěl bych vám všem, byť ten rok byl, co se veteránských srazů týče, byl velice hezký, tak bohužel korona nám v něm udělala čáru přes rozpočet. Tak i přesto bych vám všem chtěl poděkovat za to, že jste se na srazech přišli, přišli si popovídat, přišli se mě zeptat, jako s čím jezdím, z čeho to je postavený a tak. A do nového roku bych vám chtěl popřát hrozně moc zdraví, hlavně to zdraví, to je v dnešní době bohužel nejdůležitější. Hodně štěstí, přeji vám krásné svátky bohatého Ježíška a doufám, že i v příští sezóně se uvidíme v hojném počtu na různých srazech, ať už to byly třeba Nové Hrady nebo sraz pračitých v areálu Doutnice, ale i na další akci, na které jste se ukázal. Tak jo, to by bylo pro tuto chvíli ode mě všechno a předávám slovo rodině. Takže já bych vám poděkoval za letošní sezónu veteránskou, která byla pro mě velmi pěkná. Ten rok pro mě je velmi hojná, protože sice korona nám udělala čáru přes rozpočet, ale aspoň na dvou srazech jsem byl. Minulý rok jsem byl na jednom veteránském srazu, co byl dobrý sraz, pak jsme byli teda ještě v Srbcích. Ale ten rok byl úplně zajímavý, pak jsem byl na každém srazu se čím jiným. Byl jsem v Stravante 601, na kterém se chystám srnovací a ještě do budoucna uvidím, co bude dál. A byl jsem na této mým motokole, na této stavbě. Sice nebyl to přímo Titan, ale byl to postavený na rámu Sovereignta. Ale teď jsme to představili, někteří, kdo koukají na naše videa, mohli vidět, že jsem s tím byl dokonce i u Ladi Hrušky v televizi. Jo, teďka sice nepojistnej, protože se mě přetrhnul řetěz zadní, takže to budu taky opravovat. Ale pořídil jsem si nový stroj, jak to je možná uvidí na příští rok. A to je moje nová bombeta 207. Potom mám teďka po generálce a nechám ji v patinovém oligostavu. Všechno k ní mám. A je to teďka krásně, dolezu už takový detaily, aby byla pěkná. Takže bych chtěl tady poděkovat, chtěl bych popřát hodně zdraví, což je v této době hodně důležitý. A hodně Ježíška a krásné svátky a šťastný nový rok. Takže ahoj, za kamerou vás vítá Tomáš Pícha. Hned na úvod bych vám chtěl ukázat moje stroje, respektive které vlastním, které jsem si vyrobil a s kterýma momentálně jezdím. Jako první můžete vidět malotraktor domácí výroby Oleško, který je osazen motorem ČZ175/502 Dynamo Starter. Je zpřevodován na převodovku ze staré oktávky, rok výroby 1969. Tento malotraktor momentálně čeká na opravu relé dobíjení, protože se mě spálilo toto vynutí. Můžete to vidět zde. Toto měděné vynutí se mi upálilo. Takže to momentálně čeká na opravu. Dále zatím můžete vidět radlici na sníh, která je vlastně taky moje výroba. Je to vlastně starý poklop na šachtu, který má takhle jako profil do C. Tady je vlastně navařený Wingle, čili Elko. Tady jsou dva jekly, 20x20. Tady v závěsu jsou taky dva jekly a vlastně tady jsou jen provrtaný desítky šrouby. A vlastně na těch se to zvedá, ještě tady chybí ruční zvedání, to se musí dodělat. A pak se to tady vlastně zajistí a radlice drží. Dole je vlastně gumový břit, který jsem si vlastně taky dělal já. Ten je vlastně, ten tam drží na plocháči z okrasného zábradlí a guma, kterou jsem tady někde našel. Dále můžete vidět můj další stroj. Je to také málo takto domácí výroby, který je osazen motorem Trabant 601, který momentálně čeká na opravu gufer, jelikož přisává falešný vzduch a odchází mi furt na jednom válci svíčka. Takže čeká na opravu tady toho gufera na klice pod zapalováním a gufera pod setrvačníkem.
Traktor je osazen dvěma převodovkami. Jedna převodovka je se starým víkem ze Škody 1203, druhá převodovka je už s novým víkem s razemi na podlaze a to je ze Škody Octavia, jako je na tamtom traktorku. Nápravu to má vlastně ze Škody 1202 a momentálně vlastně je sice pojízdný, ale není to, nejezdí to tak, jak by mělo. A vlastně tento traktor jsem si nestavil, ani jsem ho nevyráběl. Je to vlastně traktor koupený za symbolickou cenu, který byl vlastně nepojízdný, už je v tom druhý motor, ale já jsem ho spojíznil, ale jelikož teď mě odešly obě dvě gufera na klice, takže čekám, až mi dorazí, abych to mohl opravit. Tak já bych vám chtěl všem přát krásné Vánoce, prožijte to se svými blízkými a do nového roku hlavně hodně štěstí a zdraví a já se s váma loučím a předávám slovo dalšímu kolegovi. Ahoj. Čau, chtěl bych vám popřát veselý Vánoce, šťastný nový rok a krásné svátky. Jo, takže zdarec, vítám vás, vítajte při tomto novoročním a svátečním přání. Tady Seba, Roba Valašský, Škoda klub, všetci, teda aspoň myslím, že už minimálně většina z veteranistů nás znáte z Valašského Škoda srazu. A dál modernější Feldaři, zase z Feldaru a zase nám to spadlo. Dobré. Tak vám musíme jako klub popřát všecko nejlepší do nového roka, hlavně šťastné svátky, žádné kapří kosti v krku, žádné nehody ve sněhu a tak dále, nikdo to nechceme. Tak hlavně šťastné kilometry, hodně kilometrů na další rok, doufajme, že veteránská sezóna se nám trošku vylepší, že to hlavně teda podmínky situace dovolí a aby jsme se dočkali aj Lubiny a podobných. Ale teda aj tých akcí bylo aj tak docela dost, jako všetky byli perfektní. Na Pohofestu jsme teda chyběli, jinak jsme to nikde nevynechali, bylo to všecko fajn. Doufám, že aj náš sraz se vám lubil, aspoň podle toho, co jsem potom slyšel, tak ohlas jsme měli docela dobrý. Nehlásilo nám tehdy na tom konci srpna pěkné počasí, ale nakonec nám to vyšlo. A teda musím hlavně poděkovat celém svém týmu, celém Valašském Škoda klubu, všetkým našim sponzorům. Všetci to se podílali prostě na přípravách a podporovali to a hlavně fandili. Na to, že byli jsme teprve třetí sraz, byla Barunka, Holešovský sraz, Java sraz, Luhačovice. A aj tak vás přijelo, když započítám, aj naše vozidla bylo 75, čistě aut, traktory, motorky, takže všetkým moc děkujeme, že jste se rozhodli pro našu akci a že jste vůbec přijeli. Děkuju také Ondrovi Klinčíhovi za jeho účast na našem srazu a přeju mu na Dakar, který za pár dní vypukne. Teda hodně těch kilometrů bez takových nehod, jaké byly na Dakaru 21. Ať se to obejde bez výměny motoru a ramen a podobně a celého spodku třeba. Hlavně ať to dotáhne na bednu, věříme v to, na bednu šampaňského a vítěznu bednu. A dalej vám taky povíme něco o projektoch, do kterých se chystáme. Zařídili jsme tuto novou dílnu konečně, která už trošku stojí, za to bude tady zvedák. Máme tady kompletní vybavení, takže renovačky už nepůjdu tak těžko, jak šli do teďka. Hlavně sbíráme zkušenosti. Nabrali jsme si toho teďka hodně té práce, myslím, tak na 5 roků máme určitě co dělat, je toho za tím plné pole. A než se to dostane pod střechu, tak ještě na chvilku trvá udělat pořádný přístřešek. Jinak chystáme něco fakt velikého. Doufáme, že tento další rok se dostaneme aspoň teda k přesným plánům nebo aspoň k hrubé konstrukci, bude to něco fakt velikého, nechci vám prozrazovat, co to bude. Prozradíme vám něco možná na Valašském,
kde bychom třeba odhalili koncept, o co vlastně půjde, ale máte se na co těšit, bude to fakt pecka. Tak doufám, že se nám podaří už nějak tradičně zavést, aby jsme dělali dva feldamity za rok, což je vlastně jediný, myslím teda, nebo jediný organizovaný sraz felicí na Moravě, v Čechách teda, myslím, u Airbusu něco funguje, ale na Moravě jsme, myslím, jediný sraz. A na třetí, vlastně druhý, protože byl aj nutil, takže třetí v pořadí feldamit, akce vlastně připravovaná až večer před, nic jiného prostě tomu nějak extra nepředcházelo, a i tak se vás sešlo 54, za což teda děkuji všem účastníkům, hlavně kdo tomu věřil, a hlavně teda našem kamarádovi Peťovi Chlebanovi alias Artuš, až od německých hranic, ještě hodina cesty od Plzně, což je 500 km, tam 500 zpátky, takže klobouk dole, že k nám přijel, a teda nespomenu si na jména, ale měli jsme u nás taky pár až z Budějovic, což taky klobouk dole, že vůbec se odvážili, byť to na mě tak daleko na akci nejedu, ani za nic. Takže děkujeme všem za podporu, za vašu chuť prostě účastnit se našeho srazu, za ty názory, nebo za tu odezvu. A hlavně teda veselé svátky prožijte a bez nehod, jak už jsme řekli, a jestli chceš něco povědět. Tak já bych taky chtěl popřát pěkné svátky bez nehod, pokud možno, ať neskončíte někteří z vás třeba v nemocnici, jo, tak opatrně. Taky do té sezóny, co vlastně zase bude, doufejme, že bude srazácká, že ty srazy vůbec se nějak rozjedou dle situace. A hodně najete kilometry, a jestli jezdíte někteří zase i mimo sezónu, tak spolehlivé stroje, hlavně ti, co třeba renovujete, tak úspěšné renovačky. Já mám hrozitý pořád projekt z oktávku, kterou bych rád dokončil. Doufám, že taky aj dokončím. Takže asi tak. Jo, tak ještě teda děkuji za ten fajn nápad Pavlovi Vařekovi, že vymyslel vlastně tady to, i to video, tady to společné přání od veteránistů k novém roku. Je to super nápad a myslím, dáme tomu tu tečku, ne? Jo. Ještě vám teda ukážeme náš takový provizorní stativ. Je to low budget, tak jak všechno, co děláme, tak se bonalej. Tak to potvrdíme. Jo, aby to přání nebylo jenom u slov, ale ať vidíte, že tom dáme to razítko. Tak. Takže všechno nejlepší do nového roka, šťastné svátky. Na zdraví. Tak jo, veteránisti, my se s váma tímhle videem loučíme a doufám, že obsah videa se vám líbil, že to stálo za tu práci a dřinu a snahu, co Pavlík vyvinul takzvaně. A určitě bychom vám chtěli popřát perfektního Silvestra. Co myslíš? Já si myslím, že hodně alkoholu, ale rozhodně byste to neměli přehánět, protože je sice dobrý chlastat s mírou, i když ono je to jedno, s kým chlastáte, že jo? Tak to bychom si měli minimálně něčím přiťuknout, jenže Pavlík tady je auto. Já jsem autem, bohužel. Takže to mám takový na sucho tečka. Ale určitě perfektní nový rok, mnoho úspěchů a doufám, že dopadne spousta skvělých srazů, kam vás budeme i zvát. Nebojte se, nebudeme inkognito. Každopádně, jo, už teď jsem schopen jakoby říct, že určitě budou Nový Hrady, určitě bude Doupnice a v Doupnici Račice Doupnice, kde budeme i přes noc, takže vlastně určitě vás si tam pozveme, takže držte přízeň a krok. Tak, za mě je to asi všechno. Já vám přeju veselý Vánoce, hodně dárků.
A nezlobte rodiče, jinak se vás najdu. Přesně, tak jsem řekl, že takhle já prangám zdárek, to je postavu. Čau.